Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Sedím tady u lípy, trhám lipový květ, který je super si nasušit na pozdější použití. A já vám hned řeknu proč. Každopádně ještě předtím vám řeknu něco o lípě. Lípa, náš národní strom, tu mám rád, protože listy se dají jíst, sice v průběhu roku nejsou nic moc, nejlepší jsou na jaře, ale prostě dají mi potravu a pomůžou mi i rozdělat oheň, protože prkínko na boudril nebo hendril, to znamená na rozdělávání ohně třením dřev, se používá hodně z lípy. Je to skvělý materiál, lipový dřevo je měkčí, používá se třeba v řezbářství. No a můžete líko z lípy natrhat, použít jako vázací materiál, a nebo z toho staršího, když ho rozcupujete, já z toho dělám hnízdečka a používáme na rozdělávání ohně, vlastně na rozfoukání ohně ze žhavíku. Ale o tom se teď bavit nebudem, na tohle téma už jsem točil. No a teď se jdeme podívat na ten lipový květ. Řeknu vám něco o lípě a třeba se dozvíte nějaký dobrý informace. Lípa patřila mezi jeden ze dvou stromů, které lidi od nepaměti uctívali, a je jasný, že zaujala svojí mohutností a dlouhověkostí. Ten druhý strom byl dub. Dohromady s lípou tvořili silnou významovou dvojici. Dub v ní zastával roli mužského prvku a lípa ženského. Tuto symboliku přijali za svou v pozdějších dobách Slované a další národy, a v době národního obrození doznala symbolika stromů významných změn. Ve středoevropském kontextu byl dub stále více spojován s německým národem, zatímco lípa se slovanským. Vše vyvrcholilo na Všeslovanském sjezdu roku 1848, kde se lípa stala stromem Slovanů, i oficiálně od té doby ji za svůj národní strom považují i Češi. Dnes ale je řeč o lipovém květu. Voňavý květ nebo nálev z tohohle voňavého květu používáme při nachlazení a pro podporu pocení. Zvláště pokud na nás něco leze, ale teplota se nám ještě nezvedla, má čaj z lípy velmi blahodárné účinky. Teplotu totiž mírně zvýší, vyburcuje tak imunitu k vyšší aktivitě a tělo k pocení. Máme proto šanci překonat infekci hned v počátku. Ovšem květy lípy pomáhají i při řadě dalších obtíží. Uvolní křeče, tiší bolesti, rozpouští hleny, harmonizují trávicí systém, pročišťují močové cesty, působí celkově protizánětlivě a mírně uklidňující. Při horečce můžeme zkombinovat s tužebníkem jilmovým či bezovým květem, při křečích s hermánkem pro uklidnění a vyladění trávení s dobromyslí, při infekci močových cest pak s vřesem. Sběr a sušení lipového květu, lípy většinou kvetou v červnu, tady u nás je to o malinko později, a lípa velkolistá kvete o něco dříve než lípa srdčitá, ale vzhledem k teplým jarům si pospíší obě dvě, tady prostě jsou místa, kde už jsou dávno odkvetlí. Květenství sušíme na listínu, na vzdušném místě, anebo v sušičce. A je dobrý ji potom uchovávat na suchém místě nebo v dokonale těsnící nádobě. Tak, shrneme si ty účinky. Normální funkce dýchacího systému, vylučování vody z organismu, vylučování vody z těla. Normální trávení, relaxační účinek, třeba na usínání, je to výrazný antioxidant. Pomáhá s normální funkcí ledvin, obnovuje přirozenou obranný schopnost, tedy imunitní systém. Relaxace, spánek, takže i před tím spaním, i na to spaní. Normální činnost jater, přirozená obranný schopnost, odolnost. Pocení, vykašlávání, nálev, já tomu říkám čaj, stačí lžička květu lípy, přelejt čtvrt litrem vařící vody a pod pokličkou nechat 10 minut luhovat. Nejlépe osladit medem a podávat. Takže pro nás, lesní lidi, je lípa skvělej strom. A nám tady ještě dává velký skvělý stín. No a to je k lípě a k lipovýmu květu všechno. Mějte se krásně, děkuji za pozornost a u příštího videa zase. Ahoj. Loki, ty mi jdeš pomoct. Pojď mi pomoct. Fuj.